Čus, tady Lalo Games. Zygmunt. Kdydeš? A vítáme vás u videa z Minecraft serveru. Minecraft serveru a je to... Steamcraft. Je to naznačené. A takže můžeme začít hrát. Asi si dáme minihru, ne? Kam půjdem? Minihry. Já bych sem šel lomeno maj. Taky to máš, taky. Maj. Ne, tak prý ne. Tak co? Steamcraft je na 1.75 a kdo chce, tak si s námi může zahrát. Kdo by chtěl? Kdo by chtěl, že jo, nenutíme vás. Co si jenom myslíte. Ve snu, jen počkejte. Tak třeba, kam? Minihry ne, si dejte. No, tak si dáme minihry ne. Nějaký. No, jo. Ok, takže hry. Lomítko hry. Hry. Lomeno hry. Jo, kdyby něco, tak jsem trénoval. Jo, takže já bych dal tu šel. Já bych dal schovku. Jo, dám si schovku, oka, ne? Oka, jakoby ten meč dřevěný jako. To je hide and seek. Na který půjdem? Já bych sem šel village. No, tak les, sorry, les. A jedno. Tak. Kam se ostatní? Jo, čau Daniel. Pozdrav do videa. Pozdravte. Do pozdravte. Pozdravte do videa. A zajímá do... Skoukni. A Daniel, čau. Nazdar, so. Jo, začíná dobrý. CC. Honzi. Cící. Hra začne za 10 vteřin. Já tam napíšu ještě. Kolik byly doplněny? Pič. Jo, začínáme. Co jsi? No to si ze mě děláš. Já jsem pavučina. Hej, co seš ty? Já jsem seeker. Super. Já se někam musím skovat. Někam tajně, tady třeba. Pavučina. Ne, ježi, já to řek! Ježiš! Já jsem špatně, protože kdyby proti mě šel, já nemůžu utíct, takže já skoro někde, kde bych mohl utíct. Někde, no. Kurně, tady tak pavučině. Jo, super. Jedno, hledej po pavučinách. Ježíš, do mě nabuknu, ježíš, to se ještě ty, utíkej, ježíš, pomoc, ježíš, já zpomalím, hej, jdeš po mně, tě zabiju, vole, ještě, jsem seeker, kde seš, já jsem furt tom, ježíš. A co byla to Daniel? Ale jak prostě kolem tebe prošel. Já nevím, co je ta Daniel, jestli něco nebo ne. Hledám pavučinu. Ne, já se tam pavučinu, teď tam mám to. Ty jsi odešel, ty se mě bouchal, že jo, a já co to... Hej, já se nemůžu hrát. Mě jsi mě zabil, jsem ty konci kryl, ale nemůžu. Tam jen... Jo už, kde seš? Já hledám tam tu... Jo, ještě jeden. Počkej, jedem. Já tě najdu. Tam je někdo. Jsi v baráku? Ne. Tam, to není on. Tamhle seš. Jsi nahoře nějakým? Ne. Já jsem to skvělá, to seš ty. Musí být on. Hej, kde seš? Tam nikdo ne. Jsi na baráku nahoře. Ne, tady seš. Čau. Nech mě parkouři. Jo, jasný, parkour. Ty krása. Ale čest. No, asi nepůjdem, že? Asi ani pro něho. Asi jen tak, no. Ne? Tam jsem si jasný, kdyby stále. Mě by zajímalo, za co se oni můžou schovávat. Dá cokoliv, co dá asi. Co třeba na tom serveru, jakože to třeba listy, že jo, a tak. Tak listy tam budou určitě. Ano, to asi ano. I dřevo. No, jako byste věděli, takže ten Cbites, nebo jak se to čte, tak ten hraje vlastně a Zygmunt, co je vedle mě, tak ten vlastně kouká a zkomentuje.
Ale to vypadá divně. To prčit, ale tohle to už. Co ti zase je? Neumím parkouřit. No to já taky neumím. A vůbec... Jo, to dáme potom parkour. A vůbec Minecraftu. Tohle tak to nevím, jestli dát. Hele, taková divná pavučina tady, ne? Ne, v pohodě. Ale to brá kosince, ale ještě těch pavučí. Mám tady něco. Knihovny? Hovny. Knihovna pro děti. Já už taky říkal sekunda. Jo, no. Takový divný knihovna na baráku. Jo, no. I když, já si vole. I když jo, o dobře oka. O, jo, to je. What the fuck, knihovna na baráku? No, to je pohožu. Normální. No, jasný. Tak my máme knihovnu na střeše, tam krajskou to, vědeckou knihovnu v Liberci, a tam na střeše pohodě, vždycky zajdu na střechu. No, jasný, to počtu si pár tři knížek. Jo, jako, to jsem chtěl vrát ty knížky. Poho. No, ty kámo. Hej, ty z boku do kytky. No, a to má je z rozbiješ, koukej, jako tady takhle, že jo. Ale vrátí. Ne, ona utekla. Neutekla, to byla tady ta, koukej. Kytička, kytička. A vůbec, jako vůbec nic nevidím. Nejlepší to dneska bylo na té fyzice, ne, jsme tam psali tu proverku. A my tam s Julkem Čum, my úplně heavy metal. Jo, to se vás poslouchal, no. Ty vole. To je... Jo, my máme ve škole happy pěkně. Happy. Já mám speed, ne, nemám. Což se třeba sundám. No. Což hezčí. Já vím, mám super skin. Že se schováváš za Santu. 190. Tak to nedáte. Jste trapný. Jako vždycky, že jo, jste trapný vždycky. Ale minule si to vyhrál. Jo no, já byl seeker, kámo, a moje jsem dal dva. Jo, dva, co se schovávali, na ty dva dal hned. Poslední dva, že jo, a první jsem hledal, jak debil. Nenašel jsem, pak když jsem ho konečně našel, tak jsem našel hnedka na to druhý. Já borec, že jo. To zkoušel. Ty krásu, už jsem dlouho neměl Big Shock Orange. Já to hodně mám ten vod. Zas píše. Na Facebooku nebo u tebe na Facebooku? To je u mě, to neřešte. Ne, to bylo u mě, hola. Aha. Tím líp, že jo? Aha, tak to vypadá, kdyby to bylo u mě. Ty krásu. Ty, tady to fakt může být, ale... Ej, Honzo, to já vybírej trochu normální arény. Jo, no, tady se to fakt nedá. No, ty choro. Chci vidět ty krávu, kam jsem to spát. My jsme neměli. Vědost. Ne, my jsme to vědost. Já můžu chvíc vědět. Už jsem nechal, že... Clipart. Jo, ježi, já nevím, bohu, redstone. Nejasně, jak mě pojeme na ten redstone. To je válka redstoneu. Pojď. No, to fuck. Teď se ještě něco nahoře, já tam hrošně jdu. To ani tady jde on, ne. Srač. Trošku divně je tady ten, ale dobrý. Vypadni, žiješ. Tady je taky tady moc dobrá, jako. Fuj, noob, Steve, blé, boom, ha. Hej, myslíš, že se skovala ta Daniela, co tam bylo? Myslíš, že to se skovala ta Daniela, co tady bylo, když byla na začátku? Samozřejmě. Tak jasný, že? O, teď co ty pravdě? Česky tady ne. Hele, má to 84. 80 vteřin, kámo, minutu a 20 posledních. To nedáme. Ale se borci vlastně, my to dáme, že? Jsme to předtím vy... To? Vyhrál jsem na poslední 30 vteřin, myslím. Ne, jak to? Jak jsi byl kytka, ne? No. To už bylo super. Jo, no. Já jsem se skoval přesně jakoby u skla, u arény. A jako prostě kytka, jsem tam jenom čekal a okolo mě chodili ty síkři. A to je pohod, jo. Kytka, no. Co jsi čekal? Když jsem v kytka v trávě, to jako se hledá hodně špatně. No. Kytka vlastně. Proč já nehrám kytky? Tak jenom na kytky, jako. Se udělej, ne? No já udělej se, Tomáš. Ty se udělej, přesně. Jsem si házel bar screenshotů. Jo, tak jo, hej, tak se taky někdy dám si screen. Potom, až tady to dohrajem.
Budte mi hlát za kamerou, budte mi. Hej, ty nemáš iron na sobě. Já vím. Co jsem nejde zabijel. Si dáme screen, jo? Počkej. Hej, pojď. Ono má! Pojď! Co já vím, kde seš? Ty vole. Tady. Hej, já ti dám. Ty vole, mluví asi blok přede mnou a já na něj nesmívám. Hej, hop, hop. Hej, vidíš ho? Kámo, dělej, běž. Ty vole, nejrychlejš než já. Hop. Jo, taky už běžím. Kámo, dělej! Kde je? Už ho nevidím. Jo, dali jsme to! Dobře. Kolik? 20 tokenů. Jo, dostal jsem 20 tokenů. Za 3000 tokenů, já už mám asi 180. Za 3000 tokenů můžeš mít to, nějaký nový píčoviny. Pojď, dáme screen. Kde seš? Počkej, hlasím pro servera. Jasný, ne, dostaneš 10 tisíc. A já dostanu tisícovku navíc. Jo. No, víš to. Počkej. Máš 10 tisíc. A každý dostane tisícovku jako dále. Jo, tady to je skin to kit for Minecraft. To je jedno, já se s tebou blízknu, když nehraješ. Já si udělám skin. A když budu mít to, Minecraft, se tam můžu dát, což je hodně dobrý. Tak jo, mám. Vlastně ne. Počkej chvilku. Teď si dáme. Já si to taky vyskrýnu. Tak, mám to. Tak. Počkej, kde to je, jak si připojit, pravidla, status, hlasuj tady. Tady můj nick. No skin talk it for hey, Minecraft. Hej, no homo. No homo. Hej, Daniela. Nestuj tady ty. Právo. Hej, proč já do ní bouchám dřevným krumpáčem? Hej, nechci dřevný krumpáč. A, tady máš. Co hodí, ne. Hele, nechceš pěstí. Ne, díky. Nemůžeš, kýš. Nehodí se. Počkej, aby jsem šel. Hej, jdem na spawn. Hry, počkej, půjdeme... Dáme si parkour. Jo, počkej, kačka 4. Jo, na čtyřku, počkej, skákat, pojďte. Počkej kluku, víš, že pětka je ale let's playeru. Let's playeri. Ale je to strašně těžký. Jo no, já dám maximálně první level asi z pěti. Tak dáme do čtyřky, jsem tam. Já už tam skáče. Tak já tady vyhodím tu kostu, nepotřebuji. Hele, já vám upozorňuji, já vůbec neumím ten parkour. Parkour, jako mě to jsem fakt nejde. Jsem na druhém konci. Hop. Si budu vyrábět svoje vlastní skiny. Švando. No, já jsem slítnul. Hihi. To tak ale do. Taky? Za kamerou tam nedává, ne? Víš co, ale v těch let's playerů tam máš třeba gamera, menta, že jo, úplně, to jsou úplně boží. Hokyho. Ne, asi prostě jenom ty hlavy, a když to dokončíš, tak dostaneš jednu hlavu těch jednoho toho let's playera. Co můžeš vybrat, ne? No můžeš, že jo. Koho bys si vzal? Gamera, ne? Ako jsi vzal asi gamera, no. Jeden takový... Hry, skákačka, pět. No, jak tam hnedka jde, ne? Počkej. Ty kráso. Čo, ty jsem slít. Já chci kuču. Nemůžeš si to říct hnedka. Kuču, emce. Jak tohle to skáká? On si o sobě hodně myslí. To čumíš, ty vole, si teď vezmu rovnou jeden skin. Si vyrobím skin. Já si klidně vyrobím teď a můžu si ho potom aplikovat. Ty víš co? Tamhle je. Jsi rád. Tak koukaj jako dohním, jo? On si tam skáče. Já si, já to jenom projdu. Hop. A teď jsem slítnul. Hej, já se skrýnu s gamerem. Ještě. Imaginární gamer. Pojď, mám skrýn s gamerem. Ne, já jsem zase. Koukej, tady se kouknu na skrýny, pak se... Tak mám to. Já mám skrýn s gamerem, haha. Tady si můžeš aplikovat skiny. Hej, kde seš? Já skáču. Já tě nevidím, jo, tamhle seš. Může až tamhle, jo. Já mám takovou, já tam taky byl. Já tam mám takovou vychytávku, ale já ti ji neřeknu. Naschle. Já jenom čekám, až ty spadneš. A co ti může smát? Kum? Jano. Tady máš různý skiny, koukej. To moc nevidím, jak je to tam tmavý. Apple, můžeš dát. Nevím, například. O, tak to je green dust. Tak co to zase? Jo, kdy to? Kde jsi to? Jo, tam jsi.
Spadne. Spadneš. Spadni. Teprve už ty jako třeba chodíš potom po Jirku Královina. Disco Steve. Ami. Ghost Steve. Už ty. Tady máš... Ok, teď spadne, hele. Hop, tak nic. Teď spadne. O, to bylo hodně těsný. Ale on spadne. Kuje, to něho, nedáš. Když do něho bouchnu. Ej, to... Jo, hoho. Kuhle. Ej, pojď, kámo, pojď se screenout s gamerem, kámo. Tak blízko. Já tam byl taky. A nebo s Gogem se pojď screenout. Pepo, ho. Tak blízko. Gogož, jo. Tak dáš se další screen. No, dement. Koukej. To je taky super skin. A jinak já si vyrobím na tvůj pěkný. Co do první pod koment napíše... jsem borec? Ne. Lalok a Zygmunt jsou borci. Ne, kdo první napíše, mám... No, mám ten. Mám velké péro. Ne, to ne. Mám ten Steve Craft, tak si s ním jako zahrám klidně i půl hodiny až hodinu. Jo, klidně píďo. To je slovo. To budu používat, hej. Klidně píďo, ne. Hop, hop, hop. O, teď se mám slítnul a slítnul jsem. Dal si screen s gamerem. Hej, kde to je? Hej, kámo, tak tam. To je super slovo. Klidně píďo. To jako píčo, píčo. Ty píčo. Já to štvu, já parkour neumím. Jo, on to neumí moc. On děláš jako já, jo. Tak já nevím, že jo. Tak dlouho trvá. Tak si já nevěděl, že kámo, že Silasí hraje ten Minecraft. Cože? Silasí hraje Minecraft. No, pojď do dungeonu 1. Jo. Já se tady uklidím. Věci, které by mohly... Já v dungeon teda ještě nebyl, no. Nevím. Co nám tam? Vem si meč, jo. Já meč ale nemám. Já jsem vám usnažila zbytek těch brambůrek. Jo, díky. Každej trošičku. Mhm. Čau. Máte tady osolený. Jo. Tak kam jdem? Co hrajete? Minecraft. Já myslím, že nevidím. Tam je taky tma. Co je? Hej, jste vidím? Trošku směšný, Honzo. Hej, kde se ještě, jste vidím? Co se tam bojím? Já taky ne. V tom je? Co? Jsou příšerky. Nevím, co tam je. Ale obecně jste vidím. Tudy. Komu už mám hlavu? Já jsem v druhý části. Hej, komu už mám hlavu? Super. Já obecně se nevidím, toho jako. A ten, kdo třeba napíše druhý až pátý Steve Craft, tak si s ním zahrajeme půl hodiny. A kdo až šest a víc, tak třeba jenom 10 minut nebo 20 minut. Můžeme ji přidat. A nic se vidíme na začátek. No, ale ty. No, jenže já nevím, kde je ten začátek, jako. Hej, pojď na spawn. Počkej, už tam skrouhlo, to ví. A dělá. Počkej, už tam skrouhlo, to ví. On je tady ten meč taky docela dost potřeba, víš? Je to asi nějaký příšerky, ne? Jedli jsme gol. Jo, gol! Super! Liberec, ne? To byl asi hodně velký fanoušek. Ok. Co? A nic. Já mám podkolenky. Ne, neprvním, že to byla ruka. No, dobrý. Tak co?
Kde seš? Na spawnu. A pojď sem, tady jsem. Jako... Končíme. Jo? Co mi se vedle mě. A takže... takže my končíme a mějte se dobře. Mějte se krásně, skládejte básně. Mějte se samozřejmě, ahoj. Čau.